Žolem, ty bídáku, připravil mi někdo koupel. Ano, milorde, koupel už na vás čeká. Je dost horká, milorde. Stačí to. Ale můj saragonový olej, kde je? Potřebuju ten olej. Přineste mi ho. Můj saragonový olej, kde je? Ty jsi, Joleme, vždycky tak pomalý. Vždycky zkoušíš mou trpělivost. Co jsi to udělal, Joleme? Uvědomuješ si, jak těžko svůj olej získávám? Co všechno musím podstoupit, abych ho dostal? Tak co? To tu budeš takhle stát? Uklid ten nepořádek. Ano, milorde. Kdy odcházíš na omlazovací výcvik? Dnes, milorde, brzy. Stejně je mi to jedno. Vy, Jolemové, jste pro mě všichni stejní, ale ty mi přece jen sloužíš déle než ostatní. Vím, že je to pro mě velké štěstí, že vám smím sloužit, milorde. Ale ne jako někteří z té vaší lidské pakáže. Nedaleko od sektoru velitelství vybuchla dnes ráno bomba. To ti povstalečtí hlupáci opravdu věří, že tuhle mizernou planetu můžou získat zpět? Nemám ponětí, milorde. McVen využívá činnosti těch takzvaných mstitelů, aby podkopal moji autoritu. Snaží se mě zbavit velení, vím to. Jednoho dne McVena rozdrtí. Ať se můj pán rozhodne udělat cokoliv, bude to dobré. Jak dlouho budeš pryč? Omlazování trvá 3 dny a 3 noci, milorde. Předpokládám, že je to nutné. Doufám, že tě vycvičí lépe než tuhle bezcenou atrapu Jolem. Bylo by škoda, kdyby tě potkal stejný osud.